Vítám vás a přeji dobrý večer. Václav Neckář vydal teprve nedávno novou desku Dobré časy. Už teď ale ví, že se stala jeho srdeční záležitostí, nejen proto, že se prodává jako o život. Její úspěch ho žene v pracovních aktivitách dál. S kým natočí další duet? Dnes budeme pokračovat ve spanilé jízdě po rakouských silnicích. Známé české tváře, které vyrazily na tamní tuningový sraz, zdárně dojeli do cíle. Rychle a zběsile pokračujeme právě teď. Když do Česka přijede státní návštěva, většinou se jí ujme prezident Václav Klaus s manželkou Livií. A zatímco prezident se svými zahraničními kolegy řeší pracovní záležitosti, dámy mají jiný program. Kam bere Livia Klausová své přítelkyně první dámy? Tajemství poodhalíme právě teď. Rocker Petr Janda si ke svým 70. narozeninám dodatečně nadělil originální dárek. Manželka Alice mu porodila další dceru. Pro zpěváka je to tak už čtvrtá holčička. Tahle zatím poslední dostala jméno Rozárka. My gratulujeme a přejeme hodně zdraví a alespoň trošku toho pěveckého talentu. A právě teď míříme za čerstvým taťkou. Reality show Farmář hledá ženu před časem skončila. Brzy ale na obrazovky zamíří další řada, kterou vás opět provede kolegyně Laďka Něrgešová. Ještě než se ale seznámíte s novými farmáři, pojďte se podívat na to, jak se mají ti, které jste si už oblíbili. Zítra se na vás těším, na viděnou.